Dobrý den, vážení televizní diváci, vítám vás u dalšího pokračování Relax po Česku. Dneska jsme navštívili Jižní Moravu. Ano, Jižní Morava to je vlastně kraj vinařský a my jsme dorazili do vesničky, která se jmenuje Kurdějov. Dnešní díl Relaxu po Česku je z Jižní Moravy. Teď jsem akorát mluvil s panem Žemličkou, který bude dnešním naším průvodcem pořadu Relax po Česku. Ukáže nám krásný dům, což je tento, tomu říkají vinař, potom tento, ten je hned po mé pravé ruce, tomu říkají Adina, no a potom se půjdeme podívat na další komplex a tomu říkají tenisový dům. Dnešní pořad Relax po Česku bude teda hodně nabitej. Tady procházíme ten krásný kurdějovský komplex. Za chvíličku dorazí pan Žemlička, který nám samozřejmě řekne určitě více, než já sám vím, ale než pan Žemlička dorazí, tak se půjdeme zatím sami podívat po komplexu tady v Kurdějově. Já jsem se teď pomalým krokem, je to asi 250 metrů, přesunul k dalšímu hotelovému domu, kterému říkají tenisový dům. A tady vás čeká spousta vyžití. Bowling, tenis, třeba vybíjená, sauna i bazén. Pojďte se mnou, ať víte, co tady všechno mají, abyste o něco nepřišli. Tak pojďte. Teď se nacházíme v hotelovém komplexu, kterému říkají tady v Kurdějově tenisový dům. Já teď jdu do vodního světa. Pojďte se mnou, už tam na nás čekají ženský, který se tam čvachtají a říkali, jestli mám plavky. Bohužel jsem si nevzal, moje smůla. Tak my jsme se teď přesunuli na bowling, nicméně, co říkáte na ten bazén, co? S obsluhou, víno hezky do bazénu, to je bomba. No tak přeci jenom jsme na Jižní Moravě, vinařský kraj a hotel Kurdějov. Teď jsme se přesunuli, jak jsem říkal, na ten bowling, jo. Musím říct, že jsem teda nikdy bowling nehrál, nebo možná někdy před 10 lety, ale nejsem fakt žádný hráč, takže prostě vás se mi nesmějte, pokud nic nespadne, jo. Tak držte mi palce, já jdu na to. To zas bude ostuda. Já si myslím, že jako zas tak špatný to nebylo, ne? Vážení televizní diváci, Relax po Česku dneska navštívil Kurdějov. Jsme tady na pozvání manželů Němečkových, kteří provozují tento hotelový komplex, kterému říkají Hotel Kurdějov. A protože bohužel pan Němeček ani paní Němečková neměli čas, tak pověřili provozního tohoto komplexu, pana Žemlička, aby nám něco ještě více řekl o hotelu Kurdějov. Já vás zdravím. Já vás také, dobrý den. Já se zeptám taková obligátní otázka. Znáte pořad Relax po Česku? Samozřejmě ho znám a velmi dobře ho znám. To jsem rád. Tak víte, co vás čeká? Vím, co mě čeká a jsem rád, že vám mohu zodpovědět to, co vás zajímá, co chcete vědět. My se za chviličku zeptáme pana Žemličky na historii a vůbec na vznik celého hotelového komplexu tady v Kurdějově. Ale vy jste slíbil, že mě naučíte hrát tenis. Tak samozřejmě, rakety máme připravené, takže než kolega připraví vše podstatné, tak my si můžeme v klidu zahrát. Kurdějov je na Jižní Moravě a Morava je spojená s vínem. A jak se říká, ve víně je pravda. Pane Žemličko, řekněte mi pravdu o hotelu Kurdějov a o jeho historii. Tak historie hotelu Kurdějov sahá až do roku 1996. To znamená, že jsme v letošním roce slavili 20leté výročí. A postupným dobudováním vlastně vznikl hotelový komplex, který svého typu je ojedinělý na Jižní Moravě a asi dovedu tvrdit, že to je i v rámci celé České republiky. Nacházely se tady dva staré sklepy, které jsou jedny z nejstarších vůbec v obci Kurdějov. Jeden sklep je pro uchovávání vína, čili taková vinotéka, máme tam samé skvosty z Jižní Moravy. No a druhý sklep, ten slouží jako firemní akce. V roce 2009 vznikl hotelový novinář, svého druhu jedno z největších kongresových center tady na Moravě. No a v současné době se staví nový hotelový dům a jeho otevření je plánováno na konec letošního roku. Bylo rozšířeno zároveň sportovní centrum na bowling a wellness, takže sportovní vyžití ať už pro firemní akce nebo pro rodiny s dětmi
je tu velmi velké. Pane Žemličko, Na zdraví. na zdraví. Vážení televizní diváci, dneska jsme v Kurdějově, v hotelovém komplexu Kurdějov a se mnou si teď povídá pan provozní, pan Žemlička. Tak na zdraví. Na zdraví. Je to dobrý? Je to dobrý, já bych řekl, že to je vynikající. Ano, je to opravdu vynikající, ale my teďkon ještě půjdeme něco dobrého ochutnat. Tak, objednali jsme výborné jídlo. K tomu toto víno, které jsme si už dopředu nalili, tak se k tomu krásně hodí, takže zvu vás na krásný gastronomický zážitek. Tak jo, tak pojďte s námi. No a samozřejmě my už jsme se přesunuli teďkon do hotelové restaurace a dali jsme si hovězí polévku s játrovými knedlíčky. Pokud byste chtěli ochutnat, jako my teďkon tady s panem Žemličkou, tak se musíte přijet, protože já jsem takový člověk, že když se mi něco nezdá, tak jsem to hned řekl, pane Žemličko, to vás upozorňuji. Takže já jdu ochutnávat, dalejte. Já vám přeji dobrou chuť a věřím, že naše kuchyně vás nesklame. To je opravdový vývar. Pravdový vývar z hovězí kostí, vařený poctivě přes noc. Je to takové tajemství, které měla říkat, ale přes noc to vaříme, ráno podáváme, některým hostům už na snídani. Když do toho dáte křen, po ránu to je náramné. To je výborná vychytávka. Křen do polévky. Náramné probuzení. Tomu věřím. Tak dobrou chuť. No a vám samozřejmě, pokud obědváte dobrou chuť, nebo když třeba večeříte, že jo, tak to už je na vás. Musím teda fakt uznat, že polévka byla absolutně úžasná. Jak se říká, polévka je grunt, maso je špunt. No a nám už se nějaký maso nese. Dobrý den. Prosím, dobrý den. Děkuju. To vypadá nádherně. Parenka se smetanovou kedlubnou a šťouchaný brambory. Dobrou chuť vám přeji. Děkujem. Dobrou chuť. Pane Žemličko, teda musím uznat, že... A tohle to normálně dáváte? Přesně tak, je to standardní jídlo, které máme ve výběru, takže à la carte. Jak kolegyně říkala, vepřová panenka se smetanovou kedlubnou, šťouchané brambory a na ozdobu snídka červené řepy a sušený česnek. Tak dobrou chuť. Dobrou chutí vám. Děkuju. Prosím. Když jsme u těch rautů dneska večer, jsme pozváni na jeden z takových hezkých rautů, Ano. protože tady probíhá nějaká akce. Probíhá tady konference, 200 lékařů, sester a personálu má u nás dneska školení a mají dneska raut. A samozřejmě k tomu nějakou zábavu. Jsme na Jižní Moravě, takže pijeme víno. Co jiného si přát? Pane Žemličko, my teď přicházíme do jednoho z pokojů tady na domě, kterému říkáte... Tak, je to hotelový dům Vinař, takže já vás vítám, prosím. Děkuju. Takže pokoj hotelového domu Vinař, krásný, zařízený, To je jak u mě doma. luxus, Hezký. jako Opravdu. vás doma. Přesně tak, jak jste říkal. Že jo? Mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat. Pane Žemličko, díky moc krát. Také Byl jste děkuji. úžasným průvodcem, ale taky musím poděkovat rodině pana Němečka, kteří jsou provozovatele toho nádherného komplexu tady v Kurdějově. Pokud sem zavítáte, tak věřte tomu, že nebudete lítovat. Výborně vaří, výborné vyžití i pro vaše děti, úžasná krajina, no a samozřejmě takový ten klid a relax. Mimochodem, Ano? ještě si dovolím, můžu Karle? Jasně, Karel. Mirek, Ahoj, těší mě, čau, těší mě. čau, čau. Mimochodem, ještě než odjedete, vzhledem k tomu, že tady máme dnes raut, jste mými hosty, takže vás srdečně zvu na chvíli posezení, dobrého jídla, dobrého pití. Pokud vyjde čas, nebudete pospíchat, tak něco malého, ostřejšího. Jsme na Jižní Moravě, samozřejmě tak předpokládám, že to bude i víno, ale to si nenechám ujít. Já se moc nejsem vinař, ale tady opravdu na té Moravě si ťuknout vínem je slušnost. To se musí. Tak skvěle. Tak jo. Bude mi potěšením. Mně taky. Vážení televizní diváci, krásný zbytek dnešního dne vám přeji a těším se u dalšího dílu pořadu Relax po Česku. No a my jdeme. Tak. Papa, mějte se hezky. Nashledanou. Děkuju.